Asi v 15 letech jsme začali chodit do lesařských klubů. Když jsem přešel do mužů, tak jsme prostě skončili až na olympiádě v Tokiu. Děláš tady taky, jo. My jsme byli vlastně abateři, jo, my za to placený nebyli. Hele, vy jste tohle při závodě na... Císaře jsme zdravili, Hirohita. Hirohita. A on zakunkala, bylo zahájená olympiáda. Oditi, oditi, ojimas. O tom bylo to. My jsme ještě měli jako dřevěnou loď švýcarskou. Třeba tenkrát to byla jedna loď v republice. Závod se jel prostě, protože byly vlny, tak to odkládali a když startovala Vosna, tak už to bylo pozdě. Za těch 6 minut, než jsme dojeli do cíle, tak tam už byla tma. Takže až v tom cíli jsem viděl, že jsme ty Němce dojížděli, ale bohužel jsme je nedojeli. Vyhráli Američani, Němci byli druhý a my byli těsně za nima. Nemusí se vždy vyhrávat, každý pohyb dává smysl. Váš pohyb může mít velký smysl, i když zrovna nesoutěžíte na olympiádě. Stáhněte si jednu z nejúspěšnějších mobilních aplikací u nás. Aplikaci App Pomáhej pohybem. Vyberte si, komu chcete svým pohybem udělat radost a nepřestávejte vítězit. Jsme s vámi, skupina ČES.